Minulá cesta po Evropě minulý rok jsme jeli z Bratislavy do Lublaně, z Lublaně do Milána, do Curychu a zpátky do Prahy. A letos jsme to vzali severnějc. Jeli jsme z Prahy do Stuttgartu, ze Stuttgartu dolů do Švýcarska do Bazileje, z Bazileje do Mannheimu, z Mannheimu do holandského Maastrichtu, z Maastrichtu do Belgie, do Bruselu, do Wiesbadenu. Takže první cesta, první zastávka, kterou jsme se zastavili, je průmyslové město Stuttgart. Vyrábí se tam Mercedesy, je tam R&D oddělení i výroba, prostě nádherné město, 600 000 obyvatel, v prostředku prochází Kaiserstraße, to je třída něco jako pařížská tady v Praze, ale dvakrát tak širší a dvakrát tak delší. A co nás tam překvapilo, že přímo na Kaiserstraße jsou nízké lampy, už LED technologie, ale jsou velmi nízké a mají velkou plochu, to znamená neoslňovaly. Mělo to teda 3000 Kelvina, takže je vidět, že už nějaký čas to tam svítí, ale ta velká plocha způsobila, že se do těch lamp, i když byly nízko, 4 metry nad zemí, tak se do nich dalo koukat. Že to neoslňovalo jako většina lamp, které, když jsou na vysokých sloupech, tak musí mít veliký výkon a když mají vysoký výkon, tak mají i vysoký jas a vlastně se do toho nemůžete ani podívat, protože to oslňuje. Takže v centru města bylo LED osvětlení, do kterého se však dalo koukat a vytvářelo to velmi příjemný pocit. My jsme tam byli kolem 21. hodina a procházeli jsme celou tou třídou, až jsme se dostali na hlavní náměstí. A na náměstí je rekonstrukce parku, takže my jsme neviděli až přímo na zámek, z jedné takové vyhlídky na zámek vidět bylo, ale to, co nás překvapilo, bylo, že přesně ve 22:00 tam je takový informační systém, který svítí a protože těch míst, kam turisti se mají podívat, je hodně, takže to tam není napsáno trvale, ale je to tam jako displej. A ty šipky, které se natáčejí tím směrem, kde je ta zajímavá věc, tak se přepisuje a otáčejí se. No a ve 21:59 mám fotografii, kdy se to rozsvítilo a ještě tam byl nápis Dobrou noc a zítra. A ve 22:00 přesně, to jsou Němci, tak se to zhaslo a ty šipky se stáhly do parkovací polohy a zhasnulo se to. To byl jasný signál, že mají lidé opustit to město. A ještě jasnější signál přišel za chvíli, protože ve 22:15 hodin vjeli na Kaiserstraße 2 vozy kropící a čistili ulice. To znamená, i ty poslední lidi, kteří by tam chtěli zůstat sedět na lavičkách, tak ta stříkající voda je prostě vyhnala ven. Protože Němci ano, umí se bavit, ale zároveň velmi dobře pracují a oni ví, že na tu práci ve dne se musí připravit v noci. Takže samozřejmě, že tam bylo spoustu neněmeckých obyvatel, kteří tam tak jako pokřikují, ale necítili jsme se tam vůbec nebezpečně, protože tam byly hlídky policie skoro na každém kroku, projížděly tam velké dodávky s otevřenými okny, my jsme tam byli v srpnu, takže bylo teplo a vůbec jsem se necítil nebezpečně, i když jsme procházeli zpátky k autu, to bylo po 22. hodině, tak jsme šli poměrně temnými čtvrtěmi, ale jak říkám, vůbec jsem se necítil, že by mě tam nějaké ohrožení. A přitom tam byla opravdu velká tma a dokonce, když jsme se vraceli zpátky, tak tam byl kostel. Poměrně vysoký kostel, nebylo to v centru, bylo to už mimo centrum, ale on nesvítil, na fasádu se na něj nesvítilo, ani když jsme šli do centra, ani když jsme šli zpátky. Prostě na fasády se v Německu moc nesvítí. To je jenom taková česká specialita, že se svítí na fasády téměř každého kostela a přitom v České republice těch staveb, já jsem to minule kritizoval a někdo mi tam psal, a proč jste se zaměřil zrovna na kostely? Protože, a ne na muzea nebo na kašny, no protože muzeí a kašen není tolik jako kostelů. V České republice je více než 10 000 kostelů. Takže když se skoro na víc než půlku svítí, tak to je světelné znečištění velmi významné. Takže proto jsem se zaměřil a proto mě udivilo, že v Německu se
na stavby nesvítí. Takže my jsme ze Stuttgartu odjeli a přes další následující den jsme přejížděli do Basileje. A Basilej je bohaté město na hranicích Německa Švýcarska a tam samozřejmě LED svítidla byla vyměněna už dávno a osvětlovací průmysl jim tenkrát nabídl co jiného než bílé LED, to znamená, tam jsou sodíkové výbojky, ale zároveň ta nová instalace je všechno v bílých 4000 Kelvina. To je opravdu světlo, to je jak procházka v supermarketu se zbraženým zbožím. Tam vlastně jako nechcete procházet tím městem. A dokonce tam je taková čtvrť, kde je jeden bar vedle druhého. Prostě srpen, všichni venku seděli venku před zahrádky, ale k čemu tam hořily ty svíčky a měli vytvořit útulnou atmosféru, když na převěsech v ulici svítí 4000 Kelvina a vytváří to tam sice nízké jednotky luxu, ale bílého světla, takže to tam vůbec není útulné. A prošli jsme několikrát tam a zpátky, protože jsem si vlastně až u auta uvědomil, že když jsme ve Švýcarsku, tak že bych měl přivést švýcarskou čokoládu, tak jsem se ještě vrátil tou ulicí zpátky a nenašli jsme už žádný obchod, kde by se to dalo koupit, protože tam se obchody zavírají. Prostě ve 22 hodin už se tam nedalo koupit nic, jenom k pití, ale Švýcaři nemají dobrý alkohol. Čokolády ano, ale alkohol ne. A prostě ty ulice nevypadají vůbec dobře, když v nočním městě svítí bílé LED. A co tam bylo zajímavé na náměstí, tam je radnice, tam má takovou červenou fasádu a když jsme procházeli tam, tak ta fasáda nesvítila. Což mě překvapilo a říkal jsem si, tak si to vzali k srdci, že se nemá vytvářet světelné znečištění, tak nesvítěj na fasádu. Ale protože tam se všude něco opravuje, tak přímo na náměstí byla stavba a na lešení byla velká LED obrazovka, obrovská. Prostě to tam svítilo tak, že lidé na protější straně náměstí v restauraci byli tak osvícení, že tam bych nechtěl sedět ani kdyby mi to jídlo dávali zadarmo. Ale pak se to zhaslo, když jsme šli zpátky, tak obrazovka už nesvítila, ale zase svítila radnice. Takže velmi, velmi zvláštní situace. A když ta obrazovka svítila, tak vytvořila 100 luxů přímo pod tou obrazovkou na zemi. 100 luxů je strašně moc v noci, protože měsíc v úplňku vytvoří čtvrt luxu, ale to je jenom pár hodin za rok, to není každý úplněk. Když je průměrný úplněk, tak je to 10 luxu a čtvrt luxu, když měřili kluci z VUT z Brna, tak změřili 4 hodiny za rok svítí čtvrt luxu, jinak je to 10. Takže když je to 100 luxů, tak je to 1000krát víc než měsíc v úplňku. Takže ta obrazovka vytvoří 1000krát víc než měsíc v úplňku, proto je to tak divné, ale když to zhaslo, tak to náměstí vypadalo úplně přirozeně, akorát se začalo svítit na tu červenou radnici. Ta radnice má červenou fasádu a svítilo se na to z několika reflektorů. Ne, že by to bylo nevkusné nebo nevhodné, ale myslím, že po 22. hodině už není třeba svítit na fasády, protože těch lidí významně ubylo v Basileji. Prostě i tam chodí lidé brzo spát, takže je zbytečné po 22. hodině na fasády jakékoliv památky svítit. Takže z Basileje jsme potom přejeli další den do Mannheimu. A Mannheim je velké město, které je rozdělené řekou a na jedné straně je Mannheim a na druhé straně je druhá část toho města a v té části, kde my jsme spali, tak je BASF, to je největší snad chemický podnik v Německu. Možná si ho budete pamatovat ještě z kazet. Oni vyráběli i magnetofonové kazety BASF, ale jinak jsou to chemici. A my jsme bydleli v hotelu, který patřil BASF a to je typicky německé, že když něco funguje, tak se to nemění. Takže v tom hotelu byly ještě halogenové žárovky. Někdo by řekl, Němci takový šetřílkové a oni nechají tam tu halogenovou žárovku, i když má větší spotřebu než LED, ale oni to mění, až když to přestane fungovat. Takže
Na chodbách už některé byly vyměněné za LED, ale na pokojích byly halogenové žárovky a halogenová žárovka na pokoji a v koupelně je velmi, velmi příjemná, protože většina pokojů se používá až večer a když přijdete do koupelny a je tam třeba 6000 Kelvina v ledce, takže to nemůžete vlastně použít. Já vždycky si vozím sebou naše vité. Takže jako vždycky v hotelu si vezu vité celou lampu. A tady mě to poprvé zradilo, protože ta lampa, respektive zásuvka, funguje jenom tehdy, pokud je zapnutý vypínač. Když vypínač zhasnu, zhasne i lampa. Zrada, to znamená, že si dneska nečistím zuby. Dobrou noc. Takže já si to zařídím dobře, ale ostatní návštěvníci toho hotelu, ty hosté, tak ty se z toho můžou zbláznit, protože když je nepříjemné bílé světlo v koupelně, tak vám to naruší celý ten večerní rituál. No a potom několik příspěvků jsme natočili samozřejmě na kontrolky. Takže kontrolky to vozím vždycky sebou folii a vždycky všechno přelepím, protože to se opravdu nedá. Malá jedna kontrolka osvítí celý pokoj, když je v noci tma, a doporučuju červená folie, prostě stojí to 35 korun červená a prostě to přelepíte, nebo se to dá přelepit i černou, ale ta červená je, že kdyby to byla nějaká kontrolka, která je důležitá, tak aspoň víte, že trochu funguje. Takže v Mannheimu jsme vyrazili do centra a Mannheim je taky průmyslové město, mají v centru perfektně udělaný park, prostě opravdu jako nádherný. Je tam vodárenská věž a už když jsme procházeli a zaparkovali jsme kousek od toho parku, tak tam vlastně uvnitř v centru svítí sodíkové výbojky. To opravdu jako na těch cestách, co jsme teď udělali minulý rok a letos, tak v centru sodíkové výbojky jsem už dlouho neviděl a tady svítily klasické sodíkové výbojky. To znamená, to je nádherné žluto-oranžové světlo, které je absolutně přirozené do noci. A pustíme tam kousek toho videa, co jsem tam natočil, protože to světlo je fakt perfektní a přitom vytváří dostatek k tomu, aby jsme viděli, ale zároveň vytváří to pocit, jako že je noc, protože žluté světlo je absolutně přirozené, tak jak svítí slunce naposledy, než zapadne, tak to je oranžové. A vlastně ta sodíková výbojka jenom prodlužovala tu naší noc, relaxaci a přirozeně to vypadalo, jako když svítí déle slunce. Když se někde nainstalují bílá světla, tak je jasné, že to je umělé světlo, které vlastně do těch měst ani do obcí nepatří. Takže v Mannheimu mě překvapilo, že tam je i pod tou vodárenskou věží je takové jezero umělé a i to je skvěle osvětleno, nebo ono se právě na tu vodu nesvítí, takže jenom ty cestičky kolem byly osvětleny a byla tam takový průchod, bylo to obrostlé nějakým břečťanem nebo nějakou popínavou rostlinou a bylo to absolutně přirozené, že tam svítí to příjemné žluté oranžové světlo. To znamená, není třeba používat nejmodernější technologii LED jenom proto, aby jsme ukázali, že my na to máme vyměnit sodíkové funkční výbojky, ale musí se ty výměny udělat s rozmyslem, tak, aby se ta města, aby se moc nezměnila, protože pokud budeme měnit atmosféru ve městech, tak se taky může stát, a to se podívejte na ten díl z minulého roku, kdy v Miláně, já jsem byl snad víc než 10krát v létě v Miláně a vždycky kolem těch kaváren bylo spoustu lidí v ulicích. A letos tam nikdo nebyl, protože ty ulice svítí bíle a prostě lidem se tam nechce. Když to svítí moc bíle, tak lidé tam neradi chodějí. Pokud mají možnost, tak jdou do nějaké čtvrti, kde se svítí tím příjemným světlem. A tady v Mannheimu to bylo všude perfektně vysvícené a přitom zase
je tam spoustu neněmeckých obyvatel, oni na sebe tak jako pokřikují. Já jsem vyrůstal v Mostě, takže vím, jaké jsou potíže s lidmi, kteří nechodí do práce třeba. Tak tam jsem neměl ten pocit, jako jsem měl v 80. letech v Mostě. Takže já jsem to zažil. Já dovedu posoudit tu situaci a tady to bylo skvělé. Takže z Mannheimu jsme potom jeli další den do Maastrichtu, holandského, ale my jsme nejeli přímo do Maastrichtu, i když Maastricht jsem si vybral kvůli jednomu hotelu, který osvětloval Ingo Maurer. Také jsme už ukazovali několik svítidel ikonických od Ingo Maurer a Ingo Maurer teda už není mezi živými, ale jeho práce žije dál a ten hotel, tak to je úplně skvělý, protože když jsme tam vešli, tak už jenom vstup je takový měděný tunel, který musíte projít a on je osvícený ze spoda. To znamená, to vytváří úplně takovou pohádkovou atmosféru. A teď vejdete dovnitř do té hlavní lodi. Ten hotel je ve vysvěceném kostele, nebo odsvěceném kostele. A v místě, kde byl klášter, tak tam jsou hotelové pokoje a přímo v tom hotelu je restaurace. A tam jsou svítidla, která, když jsme vešli, tak ještě nesvítila. A my jsme se byli ubytovat a pak jsme měli naplánováno, že právě se pojedeme podívat kousek na dálnici, kde se svítí červeným světlem. A když jsem se vracel z pokoje, tak to je tam taková lávka. A já jsem věděl, že už se to rozsvítilo, protože jsem to viděl v odrazu. A tak jsem jenom si připravil telefon, kameru a vstoupil jsem na tu lávku, udělal jsem krok do toho prostoru a vyfotil jsem to. A mně se snad i klepaly ruce, protože ten pohled najednou do té lodi toho kostela, když tam svítí kruhy, které jsou v průměru 4 metry. To jsou obrovské jako létající talíře, to tam je každý natočený jinak a fakt ta atmosféra, to se mu teda povedlo, protože Ingo Maurer byl wizard, byl kouzelník světla. A my jsme tam strávili teda večeři a pak jsme jeli se podívat na dálnici, kterou vlastně celá ta cesta byla kvůli téhle dálnici. Jeden člověk mi posílal video z autobusu a říkal, až pojedete někdy do Holandska, tak se jeďte podívat tady na tu dálnici, protože tam se svítí červeně. Takže my jsme vlastně jeli do Maastrichtu kvůli tomu, aby jsme mohli natočit tu dálnici. A když už jsme projížděli Maastrichtem, tak samozřejmě jsme projeli i městem, ale tam se svítí dobře. Akorát na kraji města byla budova, vlastně původně průmyslová a ta byla velmi decentně osvětlená, velmi, velmi decentně. A když jsme potom odjížděli dál, tak jsme vlastně viděli, že na parkovišti před takovým supermarketem, tak tam byly už červené lampy. Takže jsme se tam zastavili, změřili jsme to, je to monochromatická červená, je to červené světlo, které by tady nikoho nenapadlo použít. A přitom je to dostatečné, protože samozřejmě, když auto má přední reflektory, tak to je vlastně spíš pro cyklisty to světlo. Samozřejmě viděli jsme tam i cyklostezky osvětlené červeně, ale to hlavní, proč jsme tam přijeli, byla dálnice. Takže my jsme přijížděli a už z dálky jsme viděli, že ten úsek se blíží, kde to je červené. Takže tam si pustíme video, ale abyste to nehejtovali, já jsem to netočil, to točil spolujezdec, takže abyste neříkali, že jsem se měl věnovat řízení. Spolujezdec natáčel to video a teď se na něj podívejte. Takže jsme v Holandsku, u Herenu a tady je vidět, jak bílá světla přechází v červená. To červené světlo, my zatím nevíme, proč tady je, ale je možné, že to je kvůli netopírům. Ale vypadá dobře a hlavně, když jede auto, tak si svítí předními reflektory. To znamená, na silnici je vidět úplně perfektně. To vlastně jako na silnici ten řidič vidí i překážky, i značky, vidí od předních reflektorů, ne od těch lamp.
Na zbytku dálnice žádné lampy nejsou a je vidět taky, tady už to končí a uvidíme, že vlastně to auto si dosvítí samo, nepotřebuje sloupy veřejného osvětlení na dálnici. Většina dálnic v Evropě není nasvětlena. A konstrukčně jsou dálnice udělané tak, že na dálnici se umírá nejméně. A jak jste mohli vidět, tak když to auto svítí a přední reflektory dneska aut jsou už tak silné, že vlastně ve Velké Británii tak vyšel nedávno článek, kde psali, že vlastně vysloužilé osvětlovací soustavy, které jsou na příjezdech, komunikacích, které jsou ve městě pro auta, takže už je nebudou obnovovat ta svítidla. Že prostě po skončení životnosti uřežou sloupy a že nedají nová svítidla, že prostě už se nebude svítit, že se budou specializovat a budou se zaměřovat především pro chodce svícení a cyklisty, ale že hlavní světla, která se dřív používala na silnicích, kde jezdí auta, takže už nebudou obnovovat, protože si uvědomili, že vlastně když se ty osvětlovací soustavy připravovali a projektovali, tak že se vlastně dělali proto, aby dobře viděli ty řidiči. Ale dnešní přední reflektory automobilů jsou tak dokonalé, že vlastně není třeba svítit autům, protože si to auto posvítí samo. A hlavně, když v noci tam auta nejezdí nebo málo, tak se neplýtvá energií a ta jejich motivace není bohužel teda na snížení světelného znečištění, ale ta motivace je carbon zero, protože oni chtějí svá města očistit od zbytečné energie vyzářené jakkoliv, takže jim dává smysl, že lampy veřejného osvětlení, která svítila pouze pro auta, se prostě nebudou obnovovat. No a tady v tom Holandsku je jasně vidět, že když to auto projíždí, tak vlastně si svítí především předními reflektory, takže ta silnice není červená. Byť když bychom jeli na kole nebo šli pěšky, ale na dálnici se nesmí ani na kole, ani pěšky, takže to nikdo nezjistí, ale jakmile tam jedete s autem, tak stejně není vidět, že by ta silnice před váma byla červená, protože si ji přesvítíte předními reflektory. Takže velmi, velmi zajímavá zkušenost, ještě jsem to nikde neviděl a když jsme se vraceli, tak jsme se vrátili ještě na kraj města, kde jsme věděli, že je cyklostezka. Takže cyklostezka je tam taky osvětlená červeným světlem monochromatickým, ale nejenom cyklostezka, ale tam byla část silnice, kde dokonce bylo přisvětlení na přechodě uděláno červeným světlem. To by se tady v Čechách tradiční světelní technici zbláznili, kdyby se svítilo červeným světlem na komunikaci a ještě jako přisvětlení, protože tady platí pravidlo, že musí být 1,5 násobek náhradní teploty chromatičnosti na přechodě jiný než zbytek osvětlovací soustavy na té komunikaci. Takže vidíte, že i v jiných státech se to dá přistupovat k tomu racionálně a když prostě oni to tam dávají tu červenou proto, aby šetřili přírodu. To není jiný důvod, protože oni vědí, že v Holandsku jsou velké kolonie netopýrů a oni chrání tu přírodu, ty obyvatele, ty volně žijící druhy, které jsou tady s náma na té planetě. Když někdo řekne, města nejsou ekosystémy nebo města není příroda. I města jsou příroda, jenom my jsme si řekli, že Introvelán obce je prostě nějaký kruh, kde se staví naše domy, naše stavby a to si jako myslíme, že není příroda, ale příroda je všechno. I lidé jsou součástí přírody a nesmíme tu přírodu zdevastovat jenom proto, že jsme na vrcholu potravního řetězce a musíme si přiznat, že chybou, protože když se podíváme na naše drápy a na naše zuby, tak je vám jasné, že jsme se na vrchol potravního řetězce dostali jenom technologiema. A technologií, která nás vyhoupla na vrchol, je oheň. Protože ostatní zvířata se ohně bojí, jenom naši předkové se ho přestali bát a mohli se ubránit těm velkým nočním šelmám v noci, ohněm právě, a to nás vyhouplo na vrchol potravního řetězce. Ale protože tady nejsme správně, tak všechno kolem sebe ničíme. A v tom Holandsku je důkaz toho, že se dá osvětlovat světlem, které nepoškozuje životní prostředí ani člověku, ani volně žijícím druhům. Takže
Když budete mít někde cestu, tak se jeďte podívat do Maastrichtu a tam uvidíte nejenom cyklostezku, ale i ten přisvětlený přechod. No a z Maastrichtu jsme jeli do Bruselu, ale tam jsme nezůstali nakonec přes noc, vraceli jsme se zpátky, protože my jsme tam měli jednání s jednou právničkou, která pracuje v Bruselu v parlamentu evropském a ona je právnička, která nedělá právo přímo, že by šla do soudních sporů, ale ona je výzkumný právník, takže oni zkoumají, jak je implementované zákony a vlastně Evropská unie nevytváří zákony. Evropská unie vytváří maximálně nařízení. Nařízení je nejvyšší institut, který Evropská unie vytvoří a my jsme tam jeli také protože 24.6. letošního roku vešel v platnost nařízení Evropského parlamentu a komise na obnovu přírody. Je to číslo 2024/1991 a toto nařízení má ve svém paragrafu 49, to popisuje, proč se má světlo snížit, protože to má negativní vliv na volně žijící druhy i člověka, ale hlavně v příloze 7 v seznamu opatření je paragraf 32. Zastavit, omezit nebo napravit znečištění ve všech ekosystémech způsobené léčivými přípravky, nebezpečnými chemickými látkami, komunálními a průmyslovými odpadními vodami a dalšími odpady, včetně odpadků a plastů, jakož i světelné znečištění. To znamená, v tomto odstavci je světelné znečištění dáno na úroveň nebezpečných chemických látek a odpadních vod. A samozřejmě někdo může říct, ve všech ekosystémech není ve městě. A ty průmyslové vody vznikají kde? V přírodě někde? To se vytváří v lidských sídlech odpad. Aby jsme odstranili z vody antibiotika a antikoncepci, tak to nám bude trvat minimálně 10 nebo možná 20 let, než se postaví další stupně čištění na všech čističkách odpadních vod. Ale světlo se dá vyřešit během 1 až 2 roků. Takže my máme potenciál obrovský, protože na území České republiky stále ještě svítí minimálně 70%, možná i víc, sodíkových oranžových výbojek. To jsou ty staré, které svítí víc než 50 let. A je to největší dopravně bezpečnostní experiment, který se vytvořil. A to světlo je dostačující. Protože když se podíváte na policejní statistiky, tak noční dopravní nehody neustále klesají. A někdo mi mohl říct, no to je způsobené tím, že se začaly používat ledky. Jenže ono to klesá i ve dne. To znamená, tu příčinu musíme hledat někde jinde. A příčina jsou novější auta. Protože sice v České republice máme průměrné stáří vozového parku 15,8 let, ale ty auta každý rok jsou novější a každý rok tam přinášejí nové systémy, především aktivní bezpečnosti, to znamená brzdící systémy, udržování v pruzích. A ta auta jsou tak dobrá, že vlastně to je ten důvod, proč se snižují noční nehody, ale i denní. To znamená, nemůžeme si myslet, a když si před chvílí jsem mluvil o té Anglii, že už nebudou obnovovat ty lampy a dokonce je tam přímo napsáno, že je to oblast, kde jsou dopravní nehody. A stejně se nebojí to odstranit, protože si udělali patrně analýzu rizika. A když by se udělala analýza rizika před instalací jakékoliv osvětlovací soustavy, tak velmi pravděpodobně vyjde, že se vůbec nemá instalovat ta svítidla, protože v noci se světlem snížit dopravní nehody nedají. Nedají, protože ani se nedá zvýšit bezpečnost, protože kdyby to tak fungovalo, kdyby světlo mělo takovou moc, tak by nesměly být dopravní nehody ve dne a nesměly by být krádeže ve dne, protože to je světla dost a stejně se krade a stejně jsou dopravní nehody. Takže když někdo řekne, musí svítit bílé světlo, aby řidiči neměli mikrospánky. Kdyby to tak fungovalo, tak nebudou mikrospánky ve dne, protože ve dne mikrospánky řidiči mají a mají to, protože jsou unavení. To znamená, když sedne unavený člověk do auta, tak už mu nepomůže ani slunce, ani bílá LED, protože když je unavený, prostě dělá chyby.
A dokonce to bílé světlo způsobuje falešný pocit bezpečí. Takže kdyby se dělaly analýzy rizika, tak stejně vyjde, že se ty osvětlovací soustavy nemají instalovat. Takže my jsme z toho Bruselu odjeli už ve dne, takže tam jsme nic neměřili, ale jeli jsme do lázeňského města, které je blízko Frankfurtu, a to město se jmenuje Wiesbaden. Wiesbaden je nádherné městečko lázeňské, které, protože Německá spolková republika má vlastně, každá spolková země má hlavní město. A i když Frankfurt je velké město, tak ale hlavní město je Wiesbaden. Proto je tak krásné a proto má kostel, který je na Trhovém náměstí. A ten kostel je vyšší, má vyšší věž než chrám svatého Víta. Chrám svatého Víta má asi 102 nebo 104 metrů a ten kostel ve Wiesbadenu je o 2 metry vyšší. A zase přijeli jsme tam a ten kostel nesvítil. Nesvítilo se na fasádu a ve Wiesbadenu je taková tma, že vlastně ten 106 metrů vysoký kostel, ty špičky, se topily ve tmě, oni nebyli vidět. Prostě tam nebyl vidět konec toho kostela. A na ulicích svítily jenom lampy, které osvětlovaly to náměstí. Takže tam se nesvítí na kostely. Protože patrně Němci mají víru v sobě. Oni nemusí ji deklarovat tím, že svítí na fasády. To jenom tady se prostě, tady Česká republika je nejvíc ateistická země snad ve střední Evropě. A my prostě tady svítíme na téměř každý kostel. Protože si myslíme, že když budeme svítit na kostely, takže budeme mít jako lepší víru, nebo že nás Bůh bude mít radši. Ne, to prostě přestaňme svítit na kostele, přestaňme si lhát navzájem a sami sobě. Prostě kostely se nesvítí, na kostely se nesvítí, protože v noci musíme zachovat přirozenou noční tmu, jinak jsme tady jako civilizace skončili. A to náměstí ještě bylo zajímavé v tom, že přímo na tom náměstí bylo pod 1 lux. To, když někdo řekne, ale musí se dodržovat 13201 EN norma. No, vidíte, že nemusí. Nemusí se. Prostě nic se nemusí. Normy jsou pouze doporučující a jsou zezávazněné, třeba tady je zezávazněna zákonem, ale ten zákon je z roku 1997. V té době se vůbec netušilo, že existují nějaké vnitřně senzitivní melanopsinové gangliové buňky a nikdo nevěděl, že světlo v té době, že může mít takový destruktivní vliv na volně žijící druhy i člověka. Takže tento zákon v podstatě už neplatí, protože vyšlo nařízení Evropského parlamentu. A toto nařízení má vyšší právní sílu než národní zákony. Takže si prosím přečtěte to nařízení a zkuste najít nějakého právníka, který vám řekne, že to nevadí, že se nemusíte tím řídit, protože to nemá tak vysokou právní sílu. Jsem zvědavej, jestli vám to někdo řekne. Takže znova Wiesbaden, samozřejmě, že na náměstí to svítí skvěle a my jsme tam znova byli tak kolem 22. hodiny. Byly tam restaurace otevřené, ale ty restaurace mají červené nápisy. Protože je právě na tom náměstí tma, tak nevadí, když ty nápisy jsou červené a když jsou ty restaurace málo osvětlené, protože stejně svítí víc než to náměstí. A znova procházeli jsme středem města a vůbec jsem se necítil nebezpečně v cizím městě, protože světlo vytvoří pocit bezpečí, ne bezpečnost, ale pocit bezpečí a ten se dá světlem vytvořit už od 1 luxu. A to tam bylo splněno dokonce 0,6 až 0,9, takže tam to bylo splněno a ten pocit bezpečí byl navozen, i když to náměstí nebylo přesvětlené a bylo velmi příjemné. Takže tahle cesta, kterou jsme uskutečnili v roce 2024, tak mě úplně fascinovalo, jak se dá svítit správně. A pak jsme se vrátili do Prahy a jenom jsem se nepřestával divit, kolik my vyplácáme světla úplně zbytečně a přitom to vůbec nebude mít na turisty vliv. Takže příští rok se chystáme přes Hamburg nahoru do Skandinávie
tak se podívejte na další cestu po Evropě.